Neznámý pachatel za bílého dne vyloupil bar s hernou v Rychnově nad Kněžnou. Než se k tomu ale odhodlal, zhruba 2 hodiny postával a posedával vzadu za hernou, kde ho také zaznamenala bezpečnostní kamera. Popíjel pivo, kouřil a možná čekal na vhodnou příležitost. Dovnitř se pak dostal zadním vchodem násilím a způsobil škodu za celkem 150 tisíc korun. Kriminalisté pátrají po pachateli dosud neznámém, který se 22. listopadu v ranních hodinách vloupal do jednoho baru v Rychnově nad Kněžnou, rozbil za ní dveře, vlezl dovnitř a ukradl všechny peníze, které tam našel.